Já vám přeji krásný večer u dnešního živého vysílání, které je na téma sedm syrových nebo surových pravd, které vám brání splnit si vaše sny. Pevně věřím, že vás toto téma zaujme a pevně věřím, že ho ustojíte, protože jsem se rozhodla v dnešním vysílání mluvit o tématu, které se vám tak úplně nebude muset líbit. Jsou to prostě věci, které nás brzdí a které, pokud je na sobě spozorujeme, nám opravdu znemožní k tomu cíli nebo snu dojít. Takže já vás ještě jednou zdravím u dnešního večerního vysílání. Pevně věřím, že naše spojení funguje. Budu ráda za vaši zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte a hned poté bych začala s vysíláním tohoto tématu. Pokud byste se ptali nebo pokud byste přemýšleli, jak jsem k němu došla, tak jde o to, že samozřejmě je nyní na internetu spousta a spousta motivačních webinářů a seminářů a vysílání na téma, jak uspět v tomto roce. Ten leden se k tomu tak nějak podbízí nebo nabízí, to znamená, lidi většinou jsou nabuzeni svými předsevzetími, které si dávají a chtějí nějakým způsobem ten svůj život změnit, což se v mnoha nebo spíš ve většině případech později nedaří. A můžeme dělat motivační vysílání, můžeme přemítat o tom, proč se co daří, proč se co nedaří, ale myslím si, že jako je důležité říct vám ty kroky, které k cíli vedou a které jsem vám nastínila v tom novoročním vysílání, tak stejně tak je důležité si specifikovat s takovou až brutální upřímností, které body nebo kroky k tomu naplnění toho snu nebo cíle zkrátka nevedou. Takže jsou to věci, které se poslouchají možná hůř, určitě nejsou tak oblíbené, ale z mého pohledu jsou úplně stejně důležité. Takže já vám děkuji, že jste přišli na dnešní vysílání a začínáme s tématem sedm surových nebo syrových pravd, které vám nedovolí splnit si váš sen. Takže bod jedna je o tom, pokud používáte velmi často spojení jako někdy, snad nebo uvidíme. Pokud se přistihnete, že ve vašem repertoáru velmi často používáte tato slova, to znamená někdy to udělám, někdy začnu, nebo jednou na to bude vhodná doba a tak dále, tak je víc než pravděpodobné, že k vašemu cíli zkrátka nedojdete. Takže těchto slov se zbavte, protože jediná vhodná doba na to začít něco měnit, pokud o to opravdu stojíte, je teď. Druhý bod, který považuji za velmi důležitý, je obava poměřit cílu. Pokud v sobě máte strach, že někdo je ve vašem zvoleném oboru lepší, nebo že někdo bude lepší na kurzu, do kterého se chcete přihlásit, někdo lépe řídí a tak dále. Pokud máte neustále vnitřní obavy a strachy a s někým se porovnat, s někým se srovnat, s někým si zasoutěžit, tak nemáte šanci na vaší cestě uspět. Tohoto je třeba se zbavit, protože takovéto soutěžení navenek, toho se bohužel nevědomně a leckdy i nedobrovolně zúčastní každý, kdo se za nějakým svým snem zkrátka vydá. Takže, jak už jsem říkala, v několika vysíláních předtím to porovnávání zvenku, to byste mohli od sebe úplně odeliminovat, protože jediné férové srovnávání je sama se sebou, to znamená srovnávejte se se svou včerejší verzí a nebojte se toho, že lidé budou ty vaše jednotlivé kroky na té cestě k tomu snu nebo k cíli nějakým způsobem hodnotit, porovnávat, srovnávat, že vás budou k někomu zkrátka neustále jakoby dávat a neustále vám to budou říkat. Pokud z tohoto máte obavy, tak máte dvě možnosti. Buď neuspět na své cestě za svým snem, anebo na tom zapracovat a zbavit se toho. Třetí bod, který považuji za velmi důležitý, jsou řeči do větru.
Určitě znáte takové ty řeči, kdy někdo ještě ani nezačne něco dělat a už říká, co se potom změní, co si koupí, co si pořídí, kam pojede. A furt to zůstává jenom v takové té virtuální realitě, protože dokud budete o svých snech jenom mluvit, tak se vůbec nic nezmění. Takže pokud si nechcete svoje sny plnit, tak v tom pokračujte. Ale pokud si opravdu svůj sen nebo svůj cíl naplnit chcete a pokud víte, že ho chcete dosáhnout, tak přestaňte o tom mluvit a začněte něco dělat. Bod 4 je takový zvláštní, protože zní přesvědčení, že jste dost dobří. Ano, vy jako bytosti jste dost dobří, ale pokud ustrnete v jedné pozici a budete si myslet, že jste dost dobří v tom smyslu, že se nemusíte nadále vzdělávat, že nemusíte zjišťovat informace, že se nemusíte měnit, že se nemusíte ptát na názory jiných lidí, že se nemusíte obohacovat a tak dále, myslím tím poznáním, tak určitě se nikam neposunete a vaše sny si nenaplníte, protože vlastně budete stagnovat, budete rigidně trvat na tom postoji, že jste dost dobrý a tudíž se nemusíte v ničem změnit. A vnitřně to znamená, že vlastně máte strach z výsměchu nebo strach z toho, že se někdo bude podivovat, že něco nevíte a tak dále. Takže radši se neptáte na nic. Takže pozor na to, ta změna, to je hybná síla a je potřeba a stejně tak je potřeba, aby my jsme se neustále vzdělávali, aby jsme neustále rozšiřovali svoje obzory. A pokud máte kolem sebe lidi, kteří vás podporují, tak to poznáte tak, že vám rádi poradí nebo vám ty vědomosti, které potřebujete, předají. A pokud máte kolem sebe lidi, kteří se vám za to vysmějí, že něco nevíte, neznáte, pokud se vám budou snažit říct, že když to nevíte, že byste měli se na ten svůj sen vykašlat, že nemáte šanci k němu dojít, tak se rozlučte s těmi lidmi. Rozhodně se nelučte s tím, že byste měli nadále získávat zkušenosti a vědomosti kolem sebe. Takže to byl bod 4. Bod 5 je nezájem o komplikace. Pokud si myslíte, že nebudete muset něco obětovat, že nebudete muset například začít mnohem dřív vstávat, pokud například nemáte čas, jste matka dětí nebo chodíte ještě do zaměstnání někam jinam a tak dále, nebo že budete furt spát 10 hodin, nebo že se budete dívat nekonečné hodiny na televizi, nechcete oželit nějaké styky s přáteli a tak dále, tak nemáte šanci v nějakém krátkodobém horizontu ke svému snu dojít. Úspěch nebo naplnění snu je dřina. To přijměte a nemá cenu to schovávat za nějaké fráze, jako se to děje v mnoha a v mnoha vysíláních, které vidím. Nikdo vás prostě nevezme a z toho bodu A vás takhle nepoloží do bodu B. Pokud chcete někam dojít, něco ve svém životě změnit, máte veškeré nástroje sami v sobě. Takže se rozhodněte a začněte krok za krokem něco dělat a počítejte s tím, že budete muset přinést nějaké oběti. Není to o tom, že je to něco za něco, ale ve chvíli, kdy vy se zaměříte na ten svůj cíl, tak pokud na něj budete opravdu zaměřeni plně, pokud ta koncentrace nebude kolísat a budete k němu směřovat, tak ta vaše energie půjde tímto směrem. A rozhodně nemá potom smysl jí tříštit u mnoha dalších činností, které třeba jsou nyní ve vašem životě obvyklé. Je spousta věcí, které děláte jenom ze zvyku nebo z nudy nebo z toho, že prostě se vám nechce do toho podstatného. A vaším úkolem, pokud to změnit chcete, je, abyste se do toho podstatného pustili. Ať už se vám chce, anebo nechce. To je jedno. Důležité je, že se rozhodnete a začnete to dělat. Bod 6. Lpíte na úspěchu, který je zapadaný prachem. To dělá hodně lidí, je to problém mnoha z vás. A jde o to, že se vám něco někdy v minulosti povedlo
A teďko se tak nějak nemůžete rozhoupat k tomu, vydat se za něčím novým, tak se utěšujete a neustále omíláte to před sebou samými anebo i před jinými lidmi, že už se vám něco povedlo a snažíte se stáhnout ty myšlenky na to, že vlastně už jste ten úspěch zažili. A pak si buď říkáte, že jste ho zažili, tudíž jakoby máte splněno, nebo jste ho zažili a nikdo nemá šanci v tomto životě třeba tohoto docílit dvakrát a tak dále. Jo. Takže na to, co bylo, se vykašlete. Velmi dobře se zahleďte na to, co je teď ve vašem životě, ne to, co bylo. To opravdu nemá smysl. To, co je teď. A pokud se vám to nelíbí, tak to začněte měnit. Hned, ne zítra, ne za týden. Začněte to měnit hned, i kdyby to znamenalo, že si vezmete tušku a papír a napíšete si plán, jak to budete dělat. A bod 7 je takovou závěrečnou tečkou za tímto vysíláním. A je to vlastně jenom taková teze, že pokud se nyní díváte na toto vysílání a pokud se vám nelíbilo to, co jste slyšeli, pokud nějakým způsobem se vás to vnitřně dotklo, tak je více než zřejmé, že některý z těch bodů nebo více těchto bodů se vás týká. Takže pokud to takto cítíte, pokud nějakým způsobem to s vámi zarezonovalo, ať už dobře, že vás to nakopne k akci, a nebo tak, že vám to jako vadí, že se ošíváte, díváte se, říkáte si, jakože úplně to není příjemné, tak je to o tom, že je to trefné. Něco tam zkrátka u vás brzdí to naplnění vašeho snu. A to něco je v těch 6 předchozích bodech. Takže já pevně věřím, že pokud jste toto slyšeli, že se rozhodnete s tou vaší realitou něco dělat. Já se vám budu snažit ze všech sil pomoct. Najdete tady další vysílání tematická, která budou navazovat na toto vysílání a budou vám ukazovat specifické a konkrétní kroky, které vám na té cestě k naplnění toho, co si přejete, pomůžou. Takže pevně věřím, že pro vás bylo toto vysílání přínosem. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli to tak bylo, jestli teda jsme se dobře hlavně viděli a slyšeli. A budu se na vás moc těšit zítra u dalšího živého vysílání. Jehož téma se dozvíte ještě dneska tady na stránce Detoxikuj život. Mějte se krásně a děkuji, že jste přišli.